Dobrý den, vítám vás u videa Patria.cz. Přivítal bych dnes Pavla Mokoše, makléře Patria Finance, se kterým proberu dění na kapitálových trzích. Pavle, tento týden se dějí zajímavé věci na kapitálových trzích. Mohl bys prosím zhodnotit, co je podle tebe nejzajímavější a jak to vidíš? Tak sledujeme ten zajímavý vývoj především v Evropě, zatímco ty americké burzy si jdou dál svojí cestou té nízké volatility a postupného růstu, tak Evropa se dokázala od tohoto oddělit. Ten hlavní spouštěč byl v Německu tentokrát, kde se přes víkend kancléřka Merkelová nedokázala domluvit na podobě nové vlády a to spustilo výběr zisku de facto v celé Evropě. A ačkoliv se indexy dokázaly během úterka rychle zotavit, tak již včera jsme viděli opět, tam byl patrný prodejní tlak a zdá se, že ta nálada v té Evropě teďka zůstane pár dní asi zhoršená, dokud se ta situace kolem Německa nějakým způsobem nevyjasní. Na druhou stranu z technického pohledu index DAX, který už letos byl i na úrovni 13 500 bodů, aktuálně se obchoduje kolem 13 000 a kolem této úrovně, zhruba 12 900, kdybych chtěl být co nejpřesnější, se nachází velice silná podpora, od které by se německé akcie měly odrážet nahoru. Pokud by tato úroveň ale nezafungovala jako podpora, doposud tomu tak bylo, pokud by ale nezafungovala, tak bychom se mohli dočkat v Evropě možná i nějakou většího výběru zisku, ale to by opravdu podle mě mohlo nastat za předpokladu nebo za kombinace toho, že by výběr zisku přišel i v zámoří, což příliš nepředpokládám, protože tam v tuhleto chvíli nejsou na to žádné nějaké zprávy. Když jsi zmínil zámoří, zaujalo tě tam něco? Přiznám se, že v danou chvíli v zámoří ty trhy nejsou tak zajímavé. Viděli jsme tam možná zajímavé pohyby u některých technologických titulů, jako třeba Amazon nebo Alibaba, takové ty známé giganty technologické, ale v tuhletu chvíli opravdu soustředuju pozornost na ten volatilnější trh v Evropě. Mm-hmm. Česká burza, český kapitálový trh o sobě dal tento týden pořádně vědět. Připomeň prosím, jakými událostmi to bylo? No tak asi ta nejzajímavější událost přišla u společnosti CETV, byli vlastníka televize Nova a tam se objevily spekulace o tom, že o tuto společnost by mohl mít zájem duo investorů, čínská investiční společnost EFC a Penta Investments. Pokud by se ty spekulace potvrdily, tak si dovedu představit, že by to pro akcie CETV byla pozitivní zpráva a mohlo by je to posunout na vyšší úrovně. Na to již mnoho investorů spekuluje a spekulovalo během včerejšího a dnešního dne, proto se akcie CETV vyhouply přes 100 korun, aktuálně se zhruba drží kolem 102 korun. Domnívám se, že pořád zde ještě může být nějaký růstový prostor. Hodně bude teďka záviset na tom, jak se k tomu vyjádří ti samotní účastníci těch spekulací, ti případní investoři. Jinak možná za zmínku stojí i vývoj u akcí Erste Bank, které se spolu s těmi evropskými indexy a s evropským bankovním sektorem svezly níže, zhruba z 950 korun nyní na nějakých 910, kde jsme naposledy sledovali celkem silnou podporu. Dá se zde podle mě spekulovat na to, že tato úroveň opět zafunguje jako nějaký support a akcie se od této úrovně budou odrážet výš. Pavle, děkuji ti moc za zajímavé povídání. S vámi se loučím a těším se na stránkách patria.cz. Naschledanou. Naschledanou.